Čau dámy a pánové. Tak další motovlog. Dneska sedláme italskou krásku, moje manželka. Jedem? To je ten Gladius, co má. A jedeme. Dneska mám takovou krásnou specialitku od MV Agusti. Respektive model Turismo. Parametry a takhle vám říkat dneska nebudu. To si přečtěte, hodím když tak odkaz, asi nemůžu do popisku videa, protože vůbec nikdo mě neodebírá, vůbec ale nikdo. Takže když tak to hodím do komentáře, ale super tady tahle motorka, jak ve výkonu, tak s SCS spojkou, jak vidíte vůbec nedržím, mám jedničku a jedem. To je tak bomba věc. Zábavný je to, hravý je to, quick shift to má, takže pro někoho, kdo váhá na tohle motorkou, takhle sami pomůže tohle video. No hlavně nesestříhaný, protože jsem furt nepřišel na to, nebo na program, kterým to mám stříhat. Třeba YouTube má, javinka. Třeba YouTube, myslím, že tam má nějaký video editor, ale jak jsem říkal v posledním videu, je to všechno v plenkách a chci vám ukazovat modely, které mám možnost si zapůjčit. Kdyby pro někoho se někdo rozhodoval, tak ať má nějaký požitek z jízdy. Já doufám, že mi funguje mikrofon a jsem ho zapojený. A hlavně ať ví, co od téhle motorky čekat. Jak se chová, jaký má zvuk, respektive jaký tahle motorka nemá zvuk, protože moc nemá. Dneska fakt hodně fouká. Jo, že to nejde skoro vůbec slyšet. Ale výkonu má až. Právě manželka řídí Gladiuse, které jsme měli v minulém videu. A jedeme domů. Tady jsme u Segry na návštěvě a na bystřickým slavnostech nebo nějaký Bystřice žije se podívat do naší rodné výsky. A kukurice vyzobaná. Zdar. Oni mají zvuk, já ne, já slyšet nejdu. A tak si jedem s Agustou. Je to strašně hravá motorka. To je takové cestovní endurko. No spíš jakože fakt silniční. Taky zajímavý posed tady, ale je to strašně krásný. Je to nádherný. A je to živý. Fakt velmi pěkně to jede. Prostě tříválec a Ital. Takže takové uskučené, ale fakt ta spojka to je něco. To je boží. A ukážem si i něco ohledně výkonu, jak nám to jede. Zmrzka. Takže mrkneme i na tohle. Mám teďka na tom těch nějakých 300 km, nebo 320. Co to testujeme? Včera jsme byli na skútr srazu v Rožnově a upadl nám tam interkom mé paní, takže dneska můžu natáčet, když s ňou jedu a nemusím poslouchat moje keci. Pořád na trojku! A prostě 180 na trojku, jak nic, to je prostě, to jede. Nazdar. Quick shift, hop, padá to tam samo.
Tady pojedu předpisově, protože tu bývalo policajti a včera jsem to málem přišel papíry. Takže pojedeme já, nic já, muzikant. Včera tady hodně, nebo že proto hodně stávají policajti. Včera tady byli v takovou hnědou oktávkou trojkovou, tady stávajou. Takže někde v okolí Kroměřížska asi znáte, že tady bývajou. Takže radši pomalu, Snakesy. Uj, strašně fouká. To jede, když na něčem váhá, tak to bývá vždycky, že si podívám na YouTube, jaký to má zvuk, ovládací prvky, jo, že tady mám ovládání menu, jestli můžu přepínat mezi různýma funkcema, jo, už tady mám třeba stupeň náklonu, to je úplně boží. Zdar. Jo, úroveň, jak mám zatíženou motorku, jestli jedu sám s kuframa, ve dvou s kuframa, jo. To je strašně povedený. Kontrolu trakce jakou úroveň, ABS jakou úroveň. Tady vyhledávání motocyklu. Vyhřívaný rukojetě, co jsem včera zjistil až po nějakých 60 km, kdy mi byla kosa na ruce. A tady nájezd. Takže i ten displej je čitelný. Jako na slunku, když je jakože fest slunko, tak mám s tím problém. A třeba s čím mám problém, když mám sluneční slonu, tak nevidím směrovky, protože ten ukazatel, že mám zapnutou směrovku, bývá tady. A to já nikdy nevidím, takže moja furt na mě, že mám směrovku. Což ruku na srdce, komu z nás se to nestává, že zapomene směrovku. Takže v tom je trošku, není to úplně, no na Tigeru to bylo lepší, jo, ten displej. Ale může to být i horší. Ale zase to tady tahle motorka nabídne, jak výkonově, jo, to je naprosto skvělý. I ten pocit, že prostě mám Agustu, každý se otáčí, ono, podívejte si i na obrázky, jestli to vy googlete. Já totiž moc fotek jako takhle nemám a asi ani nebudu dělat, uvidíme. Tak si to vygooglete, že fakt je krásná ta motorka. I s tou spojkou, jak se to pěkně točí, jak je to průhledný, jo. Tak fakt se jim to designově strašně povedlo. Plus na firmě máme i vystavenou limitovanou edici, včetně těch kufrů a jako je to favorit motorek, které bych si koupil. Sometimes these thoughts in my head speak so loud. Every little thing that I think about just builds on top of the pain and doubt. Even though I wanna just let it out, I try to act like I don't mind it. Try to keep my mouth so quiet, but sitting there in my silence just seems to amplify it. When I thought that keeping this inside would make it better, I never thought that I would end up ruining it forever. But every time I think I got everything put back together, I end up making more regrets, making more regrets. Falling from grace, I watch it all come apart, knowing I could have changed it all from the start. Fighting myself, I always lose. Fighting myself, I always lose. I didn't want you to think I'm worn out so easily. I wish I'd held it in so you never knew it built up inside of me. Now I don't know how it overflowed, spilled out unwillingly, but now everything that I learned to hate came out for you to see. I don't want you to promise you can change everything and make it better, cause you can bet I'm gonna end up ruining it forever. And every time you think you got everything put back together, I end up making more regrets, making more regrets. Falling from grace, I watch it all come apart, knowing I could have changed it all from the start. Fighting myself, I always lose. Fighting myself, I always lose. Falling from grace, I watch it all come apart, knowing I could have changed it all from the start. Fighting myself, I always lose. Fighting myself, I always lose.
straight